Základní a mateřská škola v Ostrovačicích je plně organizovaným zařízením poskytující vzdělání žákům prvního a druhého stupně. Mimo místních se u nás vzdělávají také děti z okolních spádových obcí, především z Říčan, Říček, Veverských Knínic, Domašova, Rutky, Litostrova nebo Javůrku. Škola dnes se stává ze 4 budov, označených písmeny A, B, C a D. K původní historické části se postupně připojilo v roce 1988 křídlo B a po rekonstrukci v roce 2001 také část C. Nejnovějším přírůstkem s bezbariérovým přístupem a výtahem je poslední Dčko z roku 2016. Škola se může pochlubit novým moderním vybavením tříd s interaktivními panely a tabulemi. Zcela moderní učebny pak nabízí zázemí odborným předmětům, informatice, cizím jazykům, dějepisu, občanské a rodinné výchově nebo dílně s keramickou pecí. Prostor pro další vzdělávání i zábavu poskytuje nové hřiště a venkovní učebna přímo ve školní zahradě s certifikátem Přírodní zahrada. O vzdělávání dětí se stará stabilizovaný tým pedagogů, který neustále doplňuje své vzdělávání. Žákům je k dispozici školní poradenské pracoviště s výchovnou a kariérní poradkyní, psycholožkou a speciální pedagožkou nebo metodikem prevence. Velký důraz ve škole klademe na osobní přístup k žákům. Podporujeme děti se speciálními vzdělávacími potřebami, školáky s mimořádným nadáním nebo cizince. V široké nabídce zájmových kroužků si vyberou sportovci, děti, které baví angličtina, i kreativní umělci. Vedle keramiky a výtvarného kroužku se mohou žáci spolu podílet na tvorbě školního časopisu nebo se postupně připravovat na přijímací zkoušky na další školu. Kompletní nabídku doplňuje ještě každodenní školní družina, školní klub a nově také rosická pobočka základní umělecké školy s výukou flétny. K oblíbeným pravidelným akcím rovnoměrně rozprostřeným do celého roku patří Den otevřených dveří, poradenský den k volbě povolání se zástupci středních škol, vánoční dílny, edukační skupinky pro předškoláky, adaptační pobyt pro žáky 6. ročníku, lyžařský výcvikový kurz pro sedmáky, sportovní nebo braný den, škola v přírodě pro žáky 1. stupně nebo projektové dny v jednotlivých ročnících. Své děti uvidí mnozí rodiče poprvé v nádherných bílých večerních šatech a padnoucích společenských oblecích na předtančení polonézy na obecních plesech v Ostrovačicích a Říčanech.